Ahoj, čumáčku. Dneska tady dabuju postavu, kterou jsem si vždycky přála dabovat, nebo si myslím, že každá holka by si ji přála dabovat. Já jsem totiž Supermanova holka Lois Laneová. Celá situace se seběhla velmi neočekávaně a rychle eskalovala. Tady je trošičku drsnější jako investigativní novinářka, jo, v tomhle. Oh, sláva, žiješ! Moc emocí. Dobře. Já si myslím, že to není animák jenom pro děti, ale že je to opravdu rodinný příběh. A animáky, jo, tak ježiš, kdo je nemá rád, kormy, kteří je dabujem, jako to je jako velká láska, velká vášeň. Já myslím si, že všechny ty animáky od DC jsou skvělé. Volal tu někdo technickou podporu? Zkusili jste to vypnout a znova zapnout? Můžu ti zapálit? Dneska tady dabuju Kyborga. Je to taková menší role, ale myslím si, že je docela zásadní. Kdykoliv dělám DCčko, tak mám větší radost pomalu než to konkurenční, víte, co myslím? Se ani nespomínám, jak se jmenuju. Já si dělám sradu. Kéž bych měl spíš kouzelný kladivo. Co pak to tu je? Pískací brus. A pon. Doufám, že na to máš práva, jinak mě začnou týct nervy. Je to úžasný, zábavný a vřele doporučuju a zvu vás do kina.